já vás vítám u další série, u první, protože Minecraft jaksi se potentos. Ne, prostě tam lidi grifovali a dělali blbé věci, prostě mi tam celé rozgrifovali. Tak jsem si prostě řekl, že začnu něčím lepším a začnem Harrym Potterem a Princem dvojí. Říkám, prostě budu natáčet let's play na hru Harry Potter a Princ dvoj krve. A tohle můžu přepnout. Tak. Pokračovat. Pokračovat. Si jenom něco sundám. Tak. Je to neškrtí. Dobře. Ne. Pardon, fail. Tohle je moje dohraná už verze. Tohle už mám dohrané. Takže já dám uložit a odejít. A počkáme si... Máme si nový... Tady ten profil. Abych nepodváděl. Profily. A uděláme stay ten pěkně. Electronic Arts. Wow. Warner Bros. Interaktive. Taky budeme, myslím, že jo, budeme letat. Už to moc nepamatuju. Že si to živě je to jenom trošku slabým. Tak, abych mohl mluvit. Ono opravdu video to z toho Minecraftu vyšlo tak před půl měsícem nebo kdy. A prostě nechtěli byste vidět, jak se teďka tam vypadá. Když jak vám potom dám jedno video, kde vám ukážu, jak tam vypadá. Jak se proti jedu točí. No, nebudu kecat o Minecraftu, máme tady Harryho Pottera přece. Brumboš si tam stojí, už na to zvyklý, to je celé beta. No jo, už letí. What the hell? Harry neví, co se děje. Hey Harry. Hi Ginny. Hi. Harry, you've been chosen. Jo? Opravdu? Neříkej. Ale jsem to nevěděl. Ale letal. Jsem letal těm mojemu strýcovi tetičce to. No, nebudu to řešit. Letání se mi bude trošku, no nesekal jsem mi to až tak moc, jak jsem doufal, ale tak nebudu se už, když se mi to bude někdy sekat, tak mi napište. To trošku ještě mám nahlas, dobrý. Tak. Já na ní mířím, bože. Pořád, když neukecaná. Potom bychom měli dělat něco s kotama, ale nechci zase tady říkat to dopředu. Bič. Dobře, jdu. Opa. Skvělé, Harry. Já vím. Ne, to bylo pomalé jak něco, jak ještěrka. Teď to vyberem. No tak si kapi... Ne, nejsem. Ani... Jsem Havran. So Havran. Brilliant. Oh yeah, bitch. Great. Wow. Yeah, Tak, to jsem dal dobře. Já si nespouštím oči, že pořád vidím. Tak jsem hrál bez videa, jo. Harry Potter a Kámen mudrců, taky někdy to můžu natočit. Tam na konci máte takové ty lektory, jak musíte na ně načovat lependo, jak musíte uvodnout, že? Já jsem měl takové nervy. A rozhodně tady to letání je lepší než to, než v jedničce a dvojce, prostě ze všeho. Já jsem se trefil. Mě překvapuje.
No jako tady hrajou fanfpal. No, ty brány bych chtěli ještě trošku upravit. Stačí použít reparo. Reparo všechno vyřeší. Já nevím, jestli mě jde teďka zrovna moc slyšet. Alo? No, já si to nechám radši. Takhle. Teďka mě nebylo sekundu slyšet. Už seklo. Ne, neseklo, bože, celá melu. No, já doufám, že za chvíli budu mít už dost odběratelů, aby mě to inspirovalo točit další a další hry. A doufám, že na konci dáte tady tomu videu like. Já teda doufám, že jo. Taky bych chtěl bych mít pár těch lajčičků. Tak a už uchyť. Proto. No, nabourej ještě do těch větví tam, jasně. Harry, nemůžu létat, nebo co? A tu jsi kapitán, tyjo. Wow. Teď zase potichu. Slytherin má šanci. Neříkej, to už jsem mluvil dávno. Krásný barák. To se vel kdo? Pan Weasley. Papež by měl být rád s Hermionou. Ale zamilovaný obličej. A see you later. Ježi, mi to vypadlo. Tupec. No, tak už se můžu jíbat? Nemůžu. A už. No, tak. No měl si hladorat, to vidím. Teď. Sorry. Jsem se teďka úplně na hlavě, teda. A dám to takhle. Bas. No fakt smrdí jak ty. Ano, tohle mi, na tady to jsem já. Já nedržím, aha. Já, teď. Shit. Hned, jsem musel všechno promítat. Hodně do jezírka! Já jo. Milu tě. No, no. Aj jo. Tak jdeme hodit do jezírka. A to dám takhle. No. Ještě bych chtěl strfit tu pračku. To bylo skvělé. Třeba bych si, abychom tohle... Hermiono, už máš slovíč, už toto ne, už si to chytá? Já vám to dám na hlavu. A, to nemůžu přes tu hrádku, jo? Ani já se nemůžu bouchnout. Co do těch kotlíků. Nevím ale jak se to dává nahoru, to jsem ještě celou dobu hraní nezjistil. No to asi nejde. Bum. Ach sakra. Chci traf tu pračku. Bože. Tak pojď sem. A teďka si to ne... Ono se z toho od něho zrozčilo. Z toho by mělo něco vyletět. Tam zase nechám toto, nebo do toho kecat. Tady bude dráček. Tak se pěkně dívá. Hledá se vrah Sirius Black. Oh. Proč se... No. Burgina Burgess. Mama. Co to bylo za debila? Spider-Man. Ha, zabiju tě. Proč vy víte, kdo dělal smrťárství?
If I use the invisibility cloak, he'll never know I was listening in, will he? Ten plášť je nějaký divný, takový. Tak hadra. Už to může se zaslobit. Teďka by se mělo stát. No. Vy udivíte. To bude hnusný. You go on. I want to check something. Na konci by nám počí chvilku. Petrificus Totalus. Sneaking about Totalus. listening in, were you, Potter? I knew I'd seen someone climb up there. Well, enjoy the trip back to London, Potter. Naschle, dráko. A co teď? Už taky moc jako nepamatuju. Před rokem jsem ne huby. Nevím kdy. Já? Já jsem se ochlastal. Co ty máš za brýle? Vypadáš jak buzna. Tam takové krásné látek, ne? I'm sure he's a Death Eater. I was wearing my invisibility cloak. Ježiši Kriste, pořád smrtět. Je to třeba kávu jet. Ježiši strachopudy, tak ty mám pořád. Right. Mhm. Let's get to the castle. We're probably already in trouble for being late. Tak já se trochu bojím, že by to o něco takové. Možná bychom měli použít Lumos. No. A budeme tady sbírat to, co je před náma, to jsou erby. A to budeme sbírat. Tady si můžu vzít tyhle blbosti. Tak. What's that? Kriste. To je zrušující záhada, to jsme teprve vrátili. Zkus to vzít. No, utíkej mi třeba. Tak já to ne... It's great. It's great. Wonder if there are any more. Třetí, druhý. I got another one. Dobrá práce. To mi ty nebudeš říkat. That's three. Malé erby jsou ukryté v zářících objektech. To je všechno krásné, ale už chci hrát. Pěkná dyně. Ježiši. To šklikám, ne? Tak. Já se ale proto chci jít. Yeah. Strachopudu já ti dám, boj se, jak ti krásně předběhnu. A i bez strachopudu. No, tak ne. Ty zrovna, já bych si z toho chtěl udělat sbírku. Jak paní Lenka řekla. Já ještě nemám žádné kouzlo, že jo? Vingar, Virga. Radši nic. Vingarum Leviosa. Terapaduraradidu. No co ty jdeš první? Já musím jít první, ne tož. Nespívej si! To je zpíváš falešně. Tě sundám reduktem. No to mi taky kočičko. Dělej. Jo, dva ryby. No tak to je... Aha, tak jsem tam ani nedošel. As you know, each day, dark forces penetrate this castle. For this reason, I have agreed that the Dueling Club Vybrek v will novinách restart this kouzelných. year. Now, please join me in welcoming Horace Slughorn, who will resume his old position Křiklán. of potions master. A křikláne, chcou udělat lektvary. The position of Defense Against the Dark Arts teacher will be assumed by Profesor Snape. No! How can Dumbledore let him after all he's done? Já nevím, co udělal v pátém díle. I Co nedělal v filmě? solemnly swear to climb up to the Jo, tolik oblastí. Se vlastně přísám, no. mischief managed. Well, there's one good thing.
the defense against the dark arts job's jinxed. Snape will be gone by the end of the year, and personally, I'm keeping my fingers crossed for another death. I would have thought you would be at potions, Mr. Potter. Or is it no longer your ambition to become an aura? Ať co, krávo, smrdí, smrdíš. And so you did when Professor Snape Hajzli, subject zatknu vás, jsem policistka. is perfectly happy Policistka, students with Poli. exceeding expectations at OWL, however. Brilliant. I'll super. get straight away. A nikoho to nezajímá, krávo. I don't want Kdy máš to žulku. potions. I'm dead awful at potions. Co? How Moment. to get there with half the castle locked by the auras? I'd ask nearly had to snip. Rone, já to viděl, nemusíš se skrývat, já tady viděl. Ne. Ano. Bloody hell. And how are we this new term? All fired up and ready to win the Quidditch Cup for Gryffindor again, I hope? Yeah, but right now I need to get to potions. Do you know a way around these security arrangements? But of course, just follow me. It'll be a pleasure to help out. At least potions isn't with Snape this year. Já tady viděl, jo. Backwards, like. Co můžu, tady to křeslo můžu vzít. A do toho. Sakra. Tady se znovu židličku. Tak je dobré. Teďka už jen musím. Jo, dobrý. Takhle se sundávají štíty. Ale tam je další. Tak si... To asi tady tím nepodám. Ne. Sem. Ano. Jak se to točí? Ne, nahoru chci. Počkej, Niku. Wingardium Leviosa! A tebe nechci. S tím to nezhodíš, vidíš. Akorát mi přidáš práci. Rone, uní. Jo. Tak. Představ si, že to je pistolie. A musíš tam to trefit. Představ si, že si... Nejku, počkej. Ten shit prostě chci. No, všechny vás tady zabiju. Žuš. Žiješ? Čau. Tebe neznám ještě, ale... Wingardium ne. Rone, uhni. Ty jsem to musel trefit. Co tady? Odtud. Už musí jít, bože. Děláš si srandu. What the hell? Oh my god, jsem ocas. Oh my god, zdržuju. No vidíš, ty tu si. A jde to. Pátý mám, vidíš? Jdeme. Promiňte, ale já musím. Když ty jsou všechny. No, spadni úplně dolů. I know there's a crest around here somewhere. Mně se líbí, jak se chytne toho zábradlí. Jo, převez mě jinam! Teď to byl. Co? Převezli mi to ještě dneska. Hej. Já co je tam? Jo, super, jo. Ron si jede. Ano, taky. Se nebudu dívám přece.
Ano, mám další štítus, teda první z těch malých těch hovínek. Wow, je prostý, ne? Would you like to stop and get that crest, Harry? No já si myslím, že tohle jako první díl asi stačilo. Zhodím ještě tam jeden erb. A to už pro dnešek asi bude stačit. No, takže tady možná, tady to určitě myslím, že bude. Budeme pokračovat tady. Já zhodím. Tak zhodím ten erbík můj. Jestli se mi to povede. Hej, tak co? Rovna uhní. No proto. A víte co, já zhodím ještě ten druhý. On potřebuje jich více zdraví, to je dobrý. Ale fakt? On je dobrý. Ok, pozor! No. Ok. Říkám pozor, já se jich zabiju. Jsme v GTAčku. Tady nejsme v Harry Potterovi. Je tady 9. Podívejte. Já to podívejte. No tak. Bych rád vzal ještě jeden, ale tak. To je jedno. Další najdeme v další části Harryho Pottera. Počkejte, já sem vlezu, tady je to takové pěkné a je. Já ještě neumím ale reparo. To umím akorát tak zvednout. No, sem se vrátím někdy jindy. Takže. Já doufám, že se vám Harry... Tam... No, to je jedno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte prosím like. Budu moc rád. A já se budu těšit na další videa. Takže zatím ahoj.